Ahoj. Čau. Dneska jsme vyrazili na pekelný kopec, je tady tohleto skvělý TP, takže tady dneska přespíme. Tak, někdo tady nechal nachystaný třísky. Jsou tady nějaký polínka, je tady bříza, takže to použijeme na podpál. Tady udělám pár chlupatých dřívek. Máme tady dokonce i upíkáčky, takže vyloženě jak v lázních tady. Všechno nachystaný. Super věc. Zdraví. A zdraví. My jsme po jídle, oheň jsme nechali dohořet a teď si chystáme ležení. Museli jsme poponíst jednu postel trochu dál, protože jsou tady mokré fleky, je to kvůli těm oknům. Docela jsem kapé, takže jsme to hodili takhle na stranu a připravíme si ležení. Tak, ležení máme nachystaný. Já jsem si sebou vzal jak pěnovou karimatku, tak i nafukovací. Protože jsme nevěděli, v jakém stavu ty postele budou, jestli nebudeme muset spát třeba, dejme tomu, někde na sněhu nebo tak. Ty postele jsou teda mokrý, takže jsem dal zase pončo, přeložený na dvakrát, pěnovka, nafukovačka a opravdu je to postel úplně luxusní, takže docela se těším, až si lehnu. A seďka obnažuje tady. Tak a ty tam máš co teda? Já mám tu postel, plachtu přeloženou na dvakrát a samonafukovačku jenom. Někdo se mě ptal, jaký používám spacák na zimu. Je to Hanách, tenhle ten Bivak 300. Je to takový jakoby docela levný spacák, je to cenově kolem 2000, možná ani ne. Takže zase se na tom odráží potom ta velikost, když to složíte, tak je to opravdu velký. U těch dražších spacáků jsou zase potom použity kvalitnější materiály, není jich tam potřeba tolik a tak. Takže ty drahý spacáky jsou v tom složeném stavu, třeba takhle malý balíčky. Tady tohle je docela velký, ale do batohu se to vejde, takže s tím nemám problém. Spal jsem v tom tak v minus 10 nejvíc a bohatě to stačí.
Tak, pro dnešek by to bylo asi všechno, my za chviličku zalezeme. Mám pro vás ještě nachystanou takovou věc, to si ukážeme zítra. Je to impregnace na kalhoty, včera jsem si to impregnoval a dneska bylo docela mokro, byla obleva, bylo celkem dost sněhu, takže bylo ideální, nebo byly ideální podmínky to vyzkoušet. Zítra si to ukážeme nějak podrobnějc, teď už jdeme spát, uvidíme se ráno. Tak máme tady druhý den, začneme to balit. Mám tady lihovej vařič, takže si uděláme čaj a ukážu vám ty kalhoty. Tak, ještě bych vám chtěl ukázat teda ty kalhoty. Dělal jsem to impregnací plátna od Festovních věcí. Viděl jsem to u Krakena na videu, líbilo se mi, jak je to jednoduchý to naníst. Takže jsem si to pořídil taky. Nemám návleky, přece nechodíte v tom sněhu, teď v zimě a tak, tak prostě ty nohavice jsou mokrý. Takže jsem si říkal, že by to mohlo nahradit ty návleky. Takže jsem si to udělal takhle. Mám to vlastně od kolen dolů, vzadu vlastně taky. Trošičku to změnilo barvu, vypadá to, jak kdyby to bylo mokrý nebo špinavý, ale to tak prostě je, no. Tady, když se podíváte na ty bílé čáry, to prostě dělá ten vosk, ale když to potom přejedete fénem, tak ono se to zase zatáhne. Takže tak, já jsem s tím spokojený, opravdu to neproteče, můžeme si to ukázat. Jo, prostě. Steče se to z toho, nezapije se to, takže tak. Kdybyste chtěli vidět, jak se to impregnuje, tak si dovolím dát video od Krakena tady do popisku videa. Má to tam pěkně ukázaný, takže v popisku videa budete mít takový návod, jak to naimpregnovat. Tak, my jsme zbalení, jsme posnídani, teď ještě uklidíme nějaký nepořádek tady. Včera se nám stala taková věc, padl nám špekáček na zem, tak jsme ho nechali bejt, že ho ráno seberem. A chodila nám na něj myš celou noc, ale zebereme ji ho, vyhodíme to někde potom, ať tady nezůstává nepořádek. Takže to tady doklidíme a za chviličku budeme vyrážet. My máme uklizeno, takže odcházíme. Hav tady ještě nachystal trochu dřeva jako takovou oplátku za ty třísky, co tam byly nachystaný. Tady o kousek dál je rozhledna a jsou tam u toho popelnice, takže tam vyhodíme bordel a vyrážíme domů. Takže pro dnešní video by to bylo všechno, my se s váma loučíme a budu rád, když mě budete sledovat na mém Facebooku a Instagramu. A to je všechno. Díky moc, mějte se a choďte do lesa. Ahoj. Čau.